kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Dvojice příkladů pod sebou. Takže tyhle dvě, jak spolu souvisí, no to jsem zvědavý. To já jdu počítat. 9 plus 1 se rovná 10 plus 4 rovná se 14. To je jednoduchý. A tady je 9 plus 5. Jo, já už to vidím. Když já 1 a 4 sečtu na jednou, takže to je 5. Takže 9 plus 5, to se rovná 14. Jo, takhle to spolu souvisí. Dobře, 9 plus 1 rovná se 10, plus 6 rovná se 16. Já když dám jedničku se šestkou dohromady, tak vím, že 9 plus 7 rovná se taky 16. A když to vemu ze spoda, nejdřív ten těžší příklad, 9 plus 3. Někdo víte, kolik je 9 plus 3? Někdo říká, že je to 12. A já si mohu pomoct. V hlavě si to takhle rozdělím. Tu trojku. 9 plus 1 rovná se 10, plus 2 rovná se 12. Ano, měli jste pravdu. Tak, ještě zkusíme další. 9 plus 9. Kdo to ví? A někdo se kouká tajně tady nahoru, aby si pomohl, protože 9 plus 1 rovná se 10, plus 8 rovná se 18, a čili. On ví, že 9 plus 9 je 18. Tak pozor, tak zkuste v hlavě 9 plus 4. V hlavě si můžete udělat tenhle rozklad, kdo to neví hned. 9 plus 4, 13, ano. Protože 9 plus 1 plus 3 rovná se 13. Tady jsme tu čtyřku takhle rozdělili na jedničku do desítky a ještě nám za desítkou trojka zbyla. Druhý řádek zvládnete a teď si to pěkně procvičíme. Tak, 9 plus 4, který je rozklad k tomu patří? Hledejte, jestli to najdete dřív než já. A? Kdo našel 9 plus 1 plus 3? Je to dobře? No, je. Který je rozklad patří k 9 plus 8? Ukažte. Kdo našel 9 plus 1 plus 7? Aha. Který, pří, který rozklad pardon, patří k 9 plus 2? Ten je hnedka tady. To bylo lehké. 9 plus 1 plus 1. A teď obráceně. Tady je rozklad 9 plus 1 plus 5. Co k tomu patří? Který příklad? Čemu pomůže tenhle rozklad? Tohle mě dá dohromady 6, takže to patří k tomuhle. Aha, tak zkusíme tady. Tenhle rozklad, u kterého příkladu mi pomůže? Tohle dává dohromady 3, 9 plus 3. Výborně. 9 plus 9, který rozklad k tomu patří? 9 plus 1 plus 8, a teď už to půjde rychle. 9 plus 7, tak tenhle nebo tenhle? Ano, tenhle. 9 plus 1 plus 6. No a nakonec to už máme a máme to dobře. Takže jsme to zvládli. No a co vy? Zvládnete to také? Nejdřív sešitě a potom si ve třídě můžete zahrát tuhletu hru?